pomoct upravit vlasy. Na něj nemyslí. Každý přece ví, že ti za to nestál. Maminko, já jsem ti chtěla říct. A stejně jste se pořád hádali. Po vašem, co ti stál času. Maminko, já jsem ti chtěla jenom říct. Nikdy bys s ním nebyla šťastná. Ale ty mi vůbec nerozumíš. Já jsem ti chtěla říct, že jsme se zase dali dohromady. Cože? Co mi tě chceš naznačit? Že jsme se zase dali dohromady. Prosím tě, neboj se. Popovídali jsme si, všechno bude v pohodě. Holčičko moje. Ano tak, požádal mě o ruku. No, zatím na tobě není nic vidět, no, ani já, aspoň já se nic nepoznám. Ještě pořád můžeš jít. Já nejsem těhotná. Klid, jdi vedle, jo, já se umeju, on za chvilku přijde. Prosím. A mám tě. Pane Dušek, pojďte dál, pojďte dál. Dlouho jsem vás neviděla. Jsem ráda, že jste přišel. Já jsem přišel za Otýlí. A ovšem, už na vás čeká, právě se omlíká. A jak se pořád máte? Mám dobře, no, mám hlad trošku, tak jestli byste mi nemohli něco k jídlu udělat. Ale ovšem, jo? Pojďte a nechcete se nejdřív napít? Ne, to já řízení, to nemám, ne. Vidíš, takovou si ještě nepil. Tak už to nesu. Co to je tohle? Ale to je taková naše specialitka. Ale uvidíte, že vám bude chutnat. Los. Kam pak se chystáte dneska s Otýlkou? Říkala Otýlie, že mě chce pozvat na večeři, ale... Ne, to já se ti musím omluvit. Tolik si mě překvapila. Proto jsem tak reagovala. Chci, abys věděla, že za tebou budu vždycky stát. Děkuji. Doufám, že spolu budete šťastné. Víš co? Takovou slavnostní událost musíme spolu oslavit. Co kdybychom si udělali nějakou dobrotu? Tak jo. Víš co? Ty si odpočiň a já jdu něco uvařit. Thank you.
měla si dost. A kafičko bys jsi nedala? Možná později. Dobře. Ježiš, co je to? Co se to tady děje? Matka, pěkná mrcha, tady je nic lepší. Co je to?